To další den ráno probíhá balení. Nikdo neví, kam co kde měl. Všecko narvaný, jak kdyby jsme zrovna vyjížděli. Vyjíždíme, ale... Tak, Jura šikovnej, aktivně doveze motorky před chajdalobku a mě spadla samozřejmě ze strana, protože tady všude písek. A ulomil jsem mi zrcátko, tak jsem to musel skřípnout tím šroubem a pak izolepo. A ta izolepa to jenom, kdyby to chtěl upadnout, tak abych si to nestratil. No. Tak snad to chvíli vydrží, uvidíme. Když tak to necháme někde přivařit. No ano, taky věci se dějí, bohužel. Jedem dál. Tady jsme na benzince. Ty mají speciální automaty, které nikdo nerozumí. Nevíme, jak máme tankovat. Stají peníze. Tak máme natankovaný. Jsou kurva automaty, tady se to platí a navolí se, že chcem benzín nebo diesel. Pak vlastně kterou pumpu a pak teprve můžeme jít tankovat. A ještě nevíme, jestli nám ty automaty vrací. Bacha! Kurva čum do nádrže, tamto tlí. Ty vole Juro. Motorku mě zhodila, ještě tankuje na zem. No to už nejde, to už ke koncu. Tak teď jsme na benzince, která je normálně funkční, v plném provozu. Akorát se zdá, že je zavřená, protože všechno mají zautomatizované. My se teďka najíme a máme 185 km na tu šikmu a věž. Zapadlo. Tady máme věci. Je
slaný. A je to studený. Začínáme vařit. Jde si sem hodil fazole. Aha. Tak je znovu. Cirky. Tak a tady jsme přenocovali, jsme zajeli za kemp, kde si kousek od moře do takového lesíka, jak jsme tady zajeli, a tady je hned silnice, takže jsme rádi, že jsme přespali ve staně a je 7 hodin, takže jedem dál do Říma. Už jsme dojeli teďka, nevím kolik je hodin, 9? 9, 10. A tady si teďka uděláme oběd, nebo spíš snídaní s obědem, tady přímo u vody na té pláži. Třeba tam skočíme, uvidíme, a pak pojedeme do Říma. Máme to nějakých 130 km do Říma. Říme. Na takové pláži u řeky. To je celkem pěkný. Terča je právě ve vodě a vlastně, abyste věděli, kde jsme, tak jsme teďka u Říma na pláži. Tady jsou večerné určité pláže. Tam letí letadla. Tak, už jsme tady zastavili, už jsme za Římem kus. Máme 170 km do Pompeji, takže nějakých 140 do Neapole. A teď jsme tady na polnice u baráku, musíme být potichu. Protože tam mají hrožuli, nevím, mají strach, no, hledí na nás, co tady děláme. A tak si vaříme jídlo, sníme a
pojedem dál, terče už chrní. Ne? Tak odpočívá. No. Tak naša představa o Neapoli byla trošku jiná, protože tady je všude bordel, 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 staré baráky, prostě odpadky, všude odpadky, ale totální, tady teda ještě dobrý, ale jinak je hrozný bordel. Plný cesty, metrový ty kopce. Tady na benzínku je asi 4 hodiny víc. Kolik je euro? Kolik? Tak už je 3/4 na 5. Nemohli jsme doteď zastavit, protože jsme je furt mezi nějakýma pletivama, bordel, lehký děví chodili a prostě až teď jsme najeli tady na nějakou pěknou benzínku, nebo chvíli po dálnici jsme odjeli od té, asi si myslím, že to je nějaká průmyslová zóna, ale od té Neapole furt hnus až po cáť. Tak doufám, že už to bude lepší, tyjo. Tak už jsme teďka popoje na jinou benzínku zas. A Jurovi se totálně nechce, ten ještě spí. Není zvyklé. Musíme to už dotáhnout, posledních 300 km. A už jsme na trajektu. A ubytovaní hlavně. Že tedy? Už jsme se zastavili po cestě v Riu, tam nahoře. No, máme přestávku. Voda to je jak v Chorvatsku, to je úplně krása tady. Ale úplně Chorvatsko, kamenitý, úplně typický, no. Uvidíme se tomu do nějaký pláže, spíš černý, no. Padla je blinkr, takhle se jezdí ve Francii. Tam to netrží, tam to uporává, žádný flexi. Tady plas v prdeli. Pohoda jinak, no. Tady mám motorky. Musím ho koupit. No, teďko tě tak nebylo ještě. Tak teď jsme tady zastavili před obchodem, koupili jsme si bůlky, vodu a najedli jsme se a jedem dál, no. Je to tady chudší než na severu, ale je pořád lepší než Neapolo teda. To Neapola Pompeje, hnus. Tak co mám natekli kotníky, je prase z té motorky. Poslední pauza před trajektem. Nohy už nás bolí, a teda fakt fest. Doufám, že už to bude dobrý všechno. Už jsme na lodění. To byl fofra jak svině. My jsme sem přijeli a hned jedem už.
sotva se vyjezdí z garáží, tak už jedem. Bylo hrozně rychle, přijeli, najeli, zavřeli za náma a už máme štěstí. Tady už je Sicílie a tady odjíždíme z bodky Itálie z konce. Tak po dlouhým hledání apartmánu, hodně dlouhým hledání, Terča už s 10 jazykama taky už neobstávala. No, francouzsky tady moc lidi neumí, no. A už je tady na internetu, máme brutální apartmán. Tady takhle. V principu nám to zdálo hodně, ta cena, ale pak když jsme viděli, jak to teď s dvoma ložnicama. No, apartmán pro 6 lidí, asi tak. A s dvouma balkonem. Tady toaleta se sprcháčem. A ještě tady. No a úplně obrovský balkóny. Ale úplně fakt obří. To musím natočit ještě. Tak. Ráno, no, spal. Ahoj, 3:15 ráno. Jdem nakoupit, potřebuji čokoládu. Tak už snídáme. Potom můžu. Kolik hodin, půl do 20? 9. No, ve 3 už to začíná, že? Líza. Líza sám? Každý vajíčko má svoje identifikační číslo slipky. Takže, teď tady necháváme samou u pánvy. Co stojí u radíka? Jsi nezvrý a pak má náhodou. Ty vole, tady to smrdí. Tak Terča z kuchařky přešla na sestřičku. Počkej, to otevřu, tak